Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 13 a začneme prvním cvičením. Vy už víte, že na začátku si nejdříve čteme zadání, tak si ho prosím přečteme společně. Prohlédni si znázorněné příklady. Doplň čísla do rámečků. Počítej. Tak tady to mám znázorněné, sem mám doplňovat příklady. Já bych raději si to nechal vysvětlit v animaci. Tak, co tady bude nejdříve? A, naskakují desítky. Desítkové sloupečky, krychliček a jejich osm. Osm desítek, to znamená, že je zde osmdesát krychliček. Zapsaná osmdesátka. Tak, a co se bude dít dál? Mínus 3 desítky. Takže co s těmi třemi desítkami? Jo, tady je zakryli. Mínus 3 desítky to znamená minus 30. No a asi samozřejmě se budeme ptát, kolik se to rovná. 8 minus 3 rovná se 5 desítek, čili 80 minus 30 rovná se. 50. Zapsáno. Já si myslím, že tohle jako ukázka úplně stačí, že už začínáte chápat, co se sem má doplňovat, ale pro jistotu si to ještě procvičíme na interaktivním cvičení. Takže prosím, jaký příklad tady je znázorněn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 desítek a 3 desítky jsou škrtnuté. Takže který příklad vybíráme? 10 desítek je 100, minus 3 desítky, minus 30. Ano, a výsledek rovná se? Výborně, 70. Tak dál. Nejdříve spočítejte všechny desítky, které tady byly před zakrytím. Takže pět desítek, čili. Uhum. A dvě desítky zakryt. Takže vybíráme, který příklad? 50 minus 20 rovná se. Kolik tam zůstalo nezakrytých? Rovná se 30. Tak ještě dál. Tak, prohlédnu to. Vybíráme 80 minus 30, rovná se 50. A ještě jedno. Vybíráme, rovná se. Tak, a já si myslím, že nyní se můžete pustit do řešení samostatně. Tak, prosím. Ano, už jste si zase zapnuli video. No a my se podíváme na slibované řešení. Tak, první příklad. 80 minus 30 rovná se 50. To jsme předtím řešili společně. 80 minus 40 rovná se 40. Výborně. A poslední, 100 minus 30 rovná se 70. Máte? Výborně. Takže jsme začali odčítat desítky dosta. No a myslím si, že tohle to stačilo proto, abychom se mohli pustit do dalšího cvičení.